Edu. Stanislava. Stanislava, to je taky dobrá hláška, ty vole. Bílá pěna, tady má na sobě pěnu bílou, já jsem mrzkat. Co to máš od tého byto bílýho? Tamhle jde Salvy. No, silní čuráka, tak vidím. Ne, Čibuze nám tady z nás. Geloušek Marek, stojí mu. A tady slečna Kubátová. To je ona, koukej, tak má ten rozkrok, kurva, to bude to je žrádlova. A největší notorious tady z nás. Míra Kůrka, zvaný Kuželka. Tady vidíte, jak si chlastá tady. No a to je tamhle to je ono. Ta zelená svině, to je Nikola Fericová, ale. Mrdá se všema, no a nějaký bazantr DJ RS je tamhle, ale. Komunista největší, sociálně slavej, je to tam. Tak já to ještě zpátky. A nejlíp se tváří Bára Kubátová, to řeknu na rovinu. Tam má ty kozy, kuci, vole. Báru, je nějakou pozu. Krásná poza. No. Salvi? Jdeme tam. Jsme tam. A je to tady. To je gala večer, tohle to lidský vajrový. To je skvadra jako stejně. A co máš tam ty bílý ty huby, co to je? Tak a teď to zakončíme nejkrásnějším čurákem, co kde je tady. Tady prdel. A největší bodec ze všech, to jsem já, jo. Nikola napíše.